Děkujeme vám za podporu při budování našeho YouTube kanálu Veradona Restoration.
Thank you for your support in building our YouTube channel Veradona Restoration. Děkujeme za sledování našich videí. Thank you for watching our videos. Děkujeme za vaše lajky, odběry, komentáře, sdílení a rady. Thank you for your likes, subscription, sharing, comments and advice. Přejeme vám šťastný nový rok 2020. We wish you a happy new year 2020.